Tak, a my jsme zpět, mám tady sebou zase Huhyho. A my se podíváme teďka už na třetí hru a bude to třetí Erangel. Minulou hru ovládli kluci z Vikingů, měli neskutečných 15 kilů, mohli jsme tady v rozhovoru slyšet Mamelunda, který právě o tom mluvil. A já se musím ho zeptat, co očekáváš od dnešních posledních tří her? Od dnešních posledních tří her očekávám, no, uvidíme čtyři. A vlastně čtyři. Uvidíme ještě čtyři, přece ty Minamary budou potom tři. Každopádně, já jsem vlastně nekomentoval z finále ještě ani jeden Erangel, takže se na to hodně těším. Sledoval jsem to zpovzdálí, viděl jsem ty výhry dnešní vlastně Kingu Sosnovky a teďka Vikingu. Můžete tady vidět aktuálně to pořadí, kdy Inside Game sice stále vedou, ale hodně se to teďka stenčuje ten jejich náskok. 15 a bodů, už je na ty to Vikingy. Tak, už je to jenom 15 bodů. Kingu Sosnov začal na to třetí místo. Gifted Gaming ty klesly na čtvrté a potom je tam díra, ale tam vlastně ve dvou bodech jsou další čtyři týmy, takže jedna výhra a můžou katapultovat stejně jako Vikingové. Já doufám, že opravdu budeme sledovat vyrovnaný turnaj a že ten náskok IG se ještě o trošku zmenší, aby to bylo prostě drama do poslední hry. Abychom, jak jsem říkal, tady předtím se Shady nesledovali vlastně souboj o druhé místo. No, je tomu tak, ale jak říkám, po tom náskoku, co měli vlastně včera IG nějakých 30 bodů, nebo to kolik to měli, teď už je to vlastně polovina. Tady vidíte ještě statistiky hráčů, kdy Pixel ukazuje, že je opravdu ve formě. 2000 damage, stejně jako Novík, 16 kilo od mají na kontě. Novíkovi se povedla ta hra, kolik měl kilů, nepamatuješ si nějak zhruba? Měl 9 kilů, sám dokázal jakoby potahat hodně Vikingy k té výhře, ale spoustu těch kilů, jak bývá Novíkovým zvykem, bylo doražených. Novík na to má fakt čuch a dobrý oko právě sledovat i ten kill feed, kde je kdo noklej a pak lehce dorážet tyhle killy. Tam vidíme i Gouse, který vlastně má 13 kilů nejvíce damage, jestli vidím správně, o 15 méně než Kobra, takže tihle dva hráči, tahouní Kingsu Sosnovka, to je taky zajímavé, je vidět vlastně ve statistikách takto vysoko Kingsu Sosnovka. Oni jsou, že jo, říkali jsme to už několikrát, jsou takový nevýrazní, ale statisticky vidět, že umí střílet. Máš pravdu, určitě oni jsou nabitým týmem, co se týče aimové stránky, tak na tom vůbec nejsou špatně. A my můžeme sledovat už letadlo, který vylítá právě od vrchní části nad Lipovkou, teda vrchní pravé části nad Lipovkou. A je to takový defaultní letadlo, v podstatě zprava doleva. Uvidíme asi nějaký standardní lokace, snad tady už nedojde k nějaké divočině, že by někoho kontestil. Takže Vikingové teda volí zase zpátky kamešky, oni se tady dneska střídají. Jednou byly kamešky, jednou zpátky to svoji militarku. A teď jdou zase kamešky. No, některé týmy to tak prostě mají, že mají ne tu hlavní jednu lokaci, ale spíše dvě podle těch letů. Navíc si ví, co vlastně ty týmy tady kolem hrají, že obě ty jejich lokace jsou volné, že si můžou opravdu vybrat na poslední chvíli podle těch letů. Takže víte to sami, že kolem nich vůbec nikdo nehraje ani k tomu Stalberu. Nejblíže tam budou mít týmy v Poljaně nebo v Severny, případně kdyby rotovali potom pobřeží tam směrem na IG, ale tam jsou vlastně u sebe IG, nemám vlastně Jesuba, kteří spolu tady hrají už hodně dlouho a ty lokace dobře znají. Ale hodně velký přetlak tady vidíme u Georgia Pole, kde vlastně vyskočili kluci z OVG, RNS i NRK. NRK podle mě lehce změnili lokaci lootovací. Tady rozhodně nelootili, oni lootili někde kolem někde nad levým mostem. Teď se nám tady trošku zdivočili a letí to západní pobřeží spolu s Exor, kteří lootili minule Query a teď jsou opětně na stejné pozici, jako jsou NRK, ale vidíme, že Erizu a Mantis tady padají dokonce do stejného compoundu. Uvidíme, jestli tam z toho něco bude. Mantis tady bohužel nemá auto, takže musí zpátky do baráku. Je tam u vás. Každopádně Eriz má AKčko. Eriz má AKčko, ale Mantis se rozhodl, že běží do baráku taky pro zbraně a uvidíme asi nějaký rychlý 1v1 duel. Eriz nejde pro něj, to se možná i trošku divím, když v podstatě našel to AKčko na jednom z prvních vlastně těch loot spotu. No uvidíme, Mantis zatím má jenom revolver a granát. Dá o sobě tady vědět, Eriz už dokonce našli dvojku pro to AKáčko, takže nebude to pouze o železe. Ale granát se ale sekala s úspěchem, takže už tam Mantisovi zbývá pouze jenom ten revolver a doufáme, že je to tedy McCree main v Overwatchi, aby trefil s tímhle revolverem rovnou hlavu. Uvidíme, jak to dopadne tahle situace. Erizu už našel i red dot k tomu kalachu a uvidíme, jestli bude agresivní a půjde si pro ten kill, nebo to zahraje spíše pasivně a počká na někoho ze svých spoluhráčů, ale vypadá to, že nikdo tam nemíří. A ten Mantis s tím revolverem z divokého západu bude muset něco vymyslet, pokud chce Erizu noknout nebo z té situace vyjít nějak pryč. Ale na party se nám tady přidává Verzič, který už má M-ku a vidíme, že
Rizu skáče z toho baráku ven. Podle mě teď už došlo k té mluvené agresi ze Rizuové strany, ale podle mě vůbec netuší o Verzičovi, který tam přiběhl s tou M-kou. Tady je vlastně pozdě, no. Že teď nevyužil toho timingu, kdy byl 1v1, bude pushovat, ale kluci už to budou opravdu ve dvou. Vidíme to Verzi, který ho právě má z boku a využívá téhle své pozice. Bohužel Erizu tady nevyužívá toho, že našel lepší zbraň hned v úvodu, takže Mantis tady na divokém západě dostřílí Eriza na zemi, ten zvuk je prostě krásný. Je to tak, revolver nejlepší zbraň ve hře a můžeme tady vidět, že Enerka ztrácí hnedka v první, ještě předtím, než to vlastně hnedka v první zóně ztrácí jednoho z hráčů. Ale my jsme vůbec nemluvili o zóně. Zóna nám markla úplně doprava nahoru a to zvýhodňuje určitě kluky z Full Focus Fast Win, kterým to tam konečně padlo na tu Polnaju. Podle mě už tam modlila. My sledujeme teďka do Díka, který tady brázdí silnice s tou motorkou. Je to takový lehký odpadlík na té motorce, protože jeho tým je hodně v závěsu. Ale opět týkdu Sosnovka, oni vlastně rotovali skoro vždycky mezi jedním z prvních, ale Dodík je tady hodně vepředu před svým týmem, navíc už jste Poljany, Full Focus vlastně se zvedají, možná pojedou směrem k Elzovi, k tomu středu, no uvidíme. Ghost, Mazima, Spol to tady mají daleko. A vypadá to, že opravdu je to daleko pro ně. Dodík ale mezi tím zabral snad středový compound, jestli se nemýlím, je to ta kostka. Ne, tak není to kostka, je to garážovka. Ale my sledujeme obrovský přetlaky tam na středu zóny, kde teďka nemám vlasy, najíždí přímo do Full Focus Fast Win, někdo je tam zprve, myslím, že je to Elzoy. A kdo díkovi do compoundu, tam myslím teďka bude přijíždět traktor. My sledujeme jeho UAS, který teďka projíždí kolem toho compoundu. Dodíko tady spreje, dává mu na půlku. Kluci tady ale zastavují a jdou ten compound určitě fightit. A Stanley Potato tady ale dostává od Dodíka. Dodík v složité situaci 1v3, ale nokuje dva hráče a traktor dostal od vlastního hráče Jakuba. Nevím, proč tady dostal traktor teďka kudlu od Kuby dozad. Bohužel Dodík tedy padá, Stanley dožrán vanim a nemám vlasy, tady hnedka ztratili na začátku podle mě už dva hráče. Tyjo, takhle v páté minutě v podstatě na rotaci. No, tohle bylo hodně těžké, Dodík doražený traktorem, takže aspoň něco z toho nemám vlasy mají. Tady vlastně Vikingové podle mě taky chtěli do toho compoundu, nicméně Dodíka tam viděli, že tam jel první, když tam nejeli. Tady Ghost, který musí vybírat jiný compound, ale hodně zajímavá. I v podstatě nemám vlasy, měli tam jediného hráče, Jacobu to vlastně zachraňoval. No, Jacobu to zachraňoval, bohužel jsem mu tam připletl asi traktor nějak do spreje. Ale my vidíme teda, že i Ghost najel kostku a opětně taková hodně solo rotace, nejdřív solo Dodík, teď solo Ghost, Mazi s Kobrou tam jedou v tom úhazu přímo za nimi, uvidíme, jestli se tam dostanou, protože ta situace kolem toho středu kruhu teďka není úplně bezpečná. Tam už jsou i Fury, kteří přijeli tam od západu, sebrali si 2-2, spli tam ty žluté baráky u cesty, ale jejich status, ti to budou také rotovat, mají hodně aut. 3, jestli vidím správně, jako první jde double s jedním ze svých spoluhráčů v autě, nebo to být Kaidoran nebo Reggie. A uvidíme, co si vyběrou, protože opravdu, jak říkáš, ty přetlaky tu jsou, ačkoliv hodně týmu rotuje pozdě, například Gifted Gaming jsou stále v Primorsku a Exors u Hospitlu, tak opravdu ten střed je tu hodně našlapaný a například Jesuba jsem zvědavý, co tam budou vybírat. Jsme tady double najíždí. No Mazi to vrací však, je to tady jeden za jednoho, uvidíme co další hráči, Reggie nokuje Maziho a Ghost bohužel nepomůže, takže tyhle rotace, kdy vlastně Kikdo Sosnovka jeli splitnutí a najížděli to po jednom, případně teďka po dvou, tak je stojí hned tři hráče. Tohle byla velká divočina, hlavně od Dabla, který tam vlastně napálil tou dáčkou do té garáže. Podle mě lehce se tam schoval Reggie za tu dáči, takže oni o něm nevěděli chviličku a Reggie byl schopný tu situaci si pohlídat. Je tomu tak, důležité kill pro Extatus, kteří tedy přežívají tady ve čtyřech, uvidíme. Teďka Esuba je dalším týmem, co rotuje. Ze spodní části tady však, ale Gardanas, Gargi přímo podrazí ho, který tady ale dává damage. 17 životů mu nestačilo, Gargi tady nakonec získal tu situaci pro sebe. Jeho spoluhráči navíc doráží Rusího, takže tady kluci hezky najeli a vybrali si šťastně i compound, kde vlastně OVG byli rozděleni. Jsou v různých autech a každý hráč je někde úplně jinde. Teď OVG doplatili na to, že jsou splitnutí právě a i na to, že vlastně Gargi se tam s Rusákem střílili u té zítky, bylo to takový hodně na hraně a my sledujeme teďka ale ve spodní části mapy Zampíka, který tady střílí do Crowleyho, který tam projížděl na motorce kolem. Opět se nám tady u té cesty u Milty setkává docela hodně týmů, i když vlastně jsou to jenom Esuba a IG, který se nachází kolem Lipovky. Zbytek týmu se nějakým způsobem vrhá na vrchní stranu kruhu. Vidíme, že Gunrunners i Rines tam sledují. My sledujeme Battlestronga, který tady střílí ještě rotující kluky z NREK.
Gifted Gaming ještě nejsou v zóně, taky NRK taky nejsou v zóně, ale ty už najíždí zpátky do kruhu. NRK tam teďka možná budou zkusit někde jí holdit, ale tady je strašně moc prostoru na to, kudy se dostat blíže do toho kruhu směrem k tomu shelteru. Každopádně za Gifty tam rotuje jeden hráč Exors, Sape, který je na splitu 3-1 od svého týmu. Zatím se tady ale vidíme, Senixe, tady někdo pushuje z SUB, je to Dudis, jestli vidím správně, který bude chtít zaútočit na Inside Games. Vypadá to, že Dudis se tam spíš zasekl s motorkou, než aby tam útočil na někoho. Dudis odjíždí pryč, bude se chtít rejoinout se svým týmem a určitě save dorotovat do zóny. Podle mě SUB by chtěla tuhle hru teďka určitě urvat. Bavil jsem se tady o pauze se Spikem a ten říkal, že jedna hra je může katapultovat zpátky do hry a kde se můžou porovat vlastně o ty přední příčky. Je tomu tak, uvidíme tady, jak budou sbírat třeba i nějaké ty killy, protože IG, kolem kterých se motají, těch jsou na velkém splitu 2-2. Jako další tým jdou do zóny OVG, kteří ale nemají moc co zebrat, tam ty kombaty jsou relativně rozebrané. Tady sledujeme Erikska, pro změnu traktora, který zkoušel spravit právě zmiňovaný Online Vision Gaming. U těch se zvědaví, kam najedou, to už však nebude Krisa, který jako druhý hráč tohoto týmu padá a zbývá tady pouze Crash. Mám pocit, že Sprogy v autě hledají kompon, zatímco to shiftuje doleva dolů. Oh, tenhle shift je opravdu nebezpečný. Vypadá to, že ty týmy, které si zvolili tu vrchní část toho kruhu, že budou najíždět z vrchu, teď budou mít o to těžší práci, protože ty týmy, které už byly v tom spodním kruhu, budou mít teďka už zabraný compound a budou si tam jenom farmit podle mě u té cesty. A Lola nasledujeme, který tady na svém motorce jako Valentino Rossi projíždí kolem shelteru. A i Johan je tady v tom úvazu. Jolo to mezi tím spadl z motorky. Ten asi nepřezul a vypadá to, že ho to stálo určitě, ale vypadá to, že Lola to má tam zvednou. Jolo to má tam zvednou, každopádně ta zóna opět trošku hraje do karet Gifted Gaming, kteří rotovali jako poslední a šiftlo to vlastně směrem k ním. Oni aktuálně projíždí kolem Milty a mají tam strašně prostoru tam tím směrem kolem shelteru. A je to tak a my koukáme ještě určitě na Pixela, který tady bude chtít zahrát nějaký split. Vidíme, že Senix se tam splituje s klukama ze Zampikem, ale Verifo mezi tím odpaluje kluky z Erines. Jolo to má z krblíka raketou na Mars a je tady obrovský hold kluků z Vikingu, který tady odstřelují ty rotace Erines. Vikingové opravdu ukazují, že jsou na ohni, mají chuť zabíjet, ačkoliv Mamelun má jenom dvojkový scope na tom svém MDC4, tak vlastně po té minulé hře nezbírali 15 kg, tak už teďka mají vlastně z prvních 10, jsou 4 jejich. Máš pravdu. A teď koukáme ještě i v levé horní části kruhu na Really Very Good, který budou muset do toho kruhu dojet. Nevím, co tam teďka dělá Nips, podle mě mu to spadlo, protože stojí na místě s autem. No vystoupil teďka zrovna. Zrovna vystoupil a ostřelovač tady, ale chytá ty Erines, který rotovali do kruhu přes ty Vikingy, mají tady složitou situaci, už jsou jenom ve dvou. Trok tady se snaží najít bezpečnou cestu. Nips tady, ale jak říkal, vystoupil a tím Berinem se tady snaží odchytit někoho z Really Very Good, ale všichni zatím safe. 54 lidí live, všech 16 týmů naživu zatím. Gifted Gaming dorotovali do spodní části kruhu meantime. Přesně tak, ale Nips by tady měl asi hodně velké štěstí, kdyby mu to spadlo nebo cokoliv tam měl, tak kdyby opravdu přišel do té hry, když kolem měl tým, to by bylo opravdu zajímavé, kdyby získal ten kill. Gunners tam zajímavě po pobřeží budou rotovat, tam jsem zvědavý, tam příště compoundu volných není. Za tou cestou si nejsem 100% jistý, co se tam je možné hrát, nicméně jedu ve 4 autech, takže případně nějaká ta horší rotace, výbuch by je úplně nemusel stát více hráčů, ale opravdu všichni se do té zóny tady dostávají. Podání Averika, tady můžete vidět nějaké ostřelovačky, nicméně kdyby ho nokl, tak to nic moc extra neřeší. A tam by určitě přišla nějaká zvedačka. Exors ale zase v nějakým lehkým splitu, Sape na spodní části kruhu, zbytek jeho týmu se tam motá někde někde pod tou benzinkou. Vidíme, že Really Very Good si tady najeli ten les a jsou rádi, že se dostali v celku do zóny. Ale hodně zajímavá situace, sledujeme tam Vikingovi na vrchu ve fightu s OVG. Viděl jsem tam nějakou roztočenou dáči. Crash tady, ale nokuje Novika, který naběhl do toho, ale je tady flash. Viděli jsme tam Crashe, který tam deboval po tom flashi. A bohužel OVG nezvládli tuhle situace, Vikingové si připisují další killy, Vikingové jsou tady na obrovském huntu, z minulé hry mají ještě asi chuť dávat spoustu killů. Nechtějí to nechat těm Inside Games zadarmo, přece jenom budeme rádi, když se bude bojovat o to první místo až do poslední hry. Vikingové tady, ale budou potřebovat ještě i to umístění, přece jenom hrají kraj zóny, uvidíme, ten shift jim totiž nepřeje a budou muset hodně rotovat a jsem zvědavý, jak se s tímhle poperou. Já doufám, že Vikingové opravdu budou stahovat co nejvíc ten náskok právě Inside Games, ale Plebola tady mezi tím ve fightu s Gunrunners,
To jsou ty poslední dva hráči Erinesty, kteří tady mají těžkou úlohu už několik minut. Trok tady dostal granátem nahitováno a vidíme, že teď tam letí docela solidní nade. Ještě jeden, ale Trok se odpazil od toho auta. Uvidíme, jestli Šlupy tady bude schopen spotnout někoho v té trávě. Šlupy tady ale dostává nahitováno, má 20 HP, složitá situace pro něj. Trok se nehýluje, holdí to tam s tím holem u toho stromu. Uvidíme, oba hráči z Erines. Teď už Plebola se dokonce dohýloval a tenhle fight 2v4 se podle mě Gunrunners nedaří tak, jak by potřebovali. Měla by to být easy eliminace. Kluci, ale Šlupy ho tam nakonec té trávě našel. Jany tady s M16, tu asi nevidí úplně rád ve svých rukou, ale má i M24, kterou by tady mohl teďka poslední hráče Erines, kterým je Plebola, zabít za tou buginou. Vanyho nejoblíbenější zbraň, a ta Janyho určitě nejoblíbenější zbraň, M24. A Plebola už na minimum životu, smokuje se tam, ale nachází odstřelovač z druhé strany zóny. Z druhé strany ho nachází odstřelovač, který se však ale hodně motá tam u té SUBy stále, tyto dva týmy. Jsou tam kolem toho prýznu, motají se tam opravdu jeden vedle druhého a moc dobře podle mě o sebe vědí a vidí, kdo přesně to je. Samozřejmě tyhle jejich hlutspoty jsou známé a tady Oko se zřejmě brzy dostane do akce, protože Pixel se Zampíkem půjdou vpředu a tohle zajímavý spojí tady Zampík dostává damage. Oko však nemůže dorazit, je to nok, uvidíme co Pixel, který také padá na zem, Oko nedostal takřka žádný damage, jenom pouhé dvě kulky a uvidíme co další hráči Inside Games. Oba dva doražení, Oko využil parádě téhle svoje pozice a Senix. Tady s odstřelovačem určitě nepůjdou. Ale Oko tady komplikuje opětně situaci IG, který první dvě hry neměli úplně optimální. A vidíme, že ani tadle nebude zřejmě, jakou by si přáli. A kluci už jsou tady pouze ve dvou nad tím Priznem a stále nejsou v zóně. Priznem to zřejmě nepůjde, protože tam se krásně hodí kluky Esuba. Ale dole napravo se nám děje hodně zajímavá situace u Lipovky, tam všichni rotují tou zónou, jsou to Gunrunners a Vikingové. Zmeškal mezi tím nokuje Mamelunda, který tam teďka možná už i vytekl z Meškalovi a on ho tam mezi tím noko asi mezi tím. Traktora sledujeme s Jakubem ještě, poslední dva hráči kluků z Nemám vlasy, který zbyli po tom obrovském fightu v tom compoundu. No uvidíme, kam teďka najede traktor, protože se blíží Ghostovi poslednímu hráči Kingzo Sosnovka. Tady jedou hodně blízko, uvidíme, jak budou zastavovat, je tomu přesně tak. Ghost tady situací 1v2, zkouší nějaký granát, tady dostává dozad i od Onyxa. Traktor má strašně málo životu, nicméně Ghost tady, tohle byl prostě open na... Zkusil to, sympaticky nicméně. Ale lidi trestají i Nemám vlasy, který tam zastavili v tom openu. A vypadá to, že Nemám vlasy budou asi eliminováni, protože Jakub už je tam posledním hráčem a nevím, jestli zvedne traktora. My sledujeme teda mezi tím Esubu, která holdí tu spodní část kruhu. Traktor doražen a Vikingové i Gunrunners tam najíždí na Esubu. Uvidíme tady Venifo na své motorce, která má minimum HP. Tady ale Novik zkouší nějaký krásný granát do běhu od střelovače a ten mu ale nevychází. Škoda, ta dobře myšleno, mezi tím Jakubo eliminován na 13. pozici s jeho týmem Nemám vlasy v tom poli, jak jsme o tom mluvili před chvílí. Je tomu tak? Každopádně Senix tady osamocený u těchto týmů, zatímco odstřelovač najíždí do zóny Venifa, na tu zónu dokonce i padá, takže Vikingové pouze o dvou hráčích u Venifa, nikdo není na to, aby ho zvedal. Mezi tím tady Exatus na kraji té další zóny, hodí si tady ty týmy, které nebudou chtít pustit, jako jsou právě zmíní Vikingové. Zatímco odstřelovač, ten najíždí hodně divu, uvidíme, co si nakonec vybere. Motá se tam aktuálně kolem Revital Gaming, který tam dávají hodně hitu do toho vozidla. Mám si i jedna guba už je prostřelená a je to výbuch, takže Lolan si připisuje nakonec tenhle kill a Senix, který je v modré zóně, bude muset zachraňovat situaci tohoto týmu, který vede, ale dneska se mu moc nedaří. Je to tak, třetí špatná hra pro Inside Games, Senix už je posledním hráčem, nachází tam v zóně, vypadá to, že zkouší asi healovat, uvidíme, jestli pojede pozdě do kruhu, aby zachránil situaci a snad přinesl aspoň nějakou bodovou várku svému týmu, aby si udrželi ten náskok. Mezitím my sledujeme Extatus, který se nachází v kostce vedle hangáru a najíždí ten hangár. Jenomže podobný plán má podle mě i Esuba. Esuba tady teďka najíždí těmi bajky a bude chtít vědně možná najít ten rage nad tím shelterem, ale vypadá to, že tady budeme mít fight v tomhle compoundu a sieguje se tady to Alamo. Vypadá to, že Zidy je tady v teďka těžké situaci a Esuba se tady dostala do fightu 3v4. NRK už jenom ve třech a Esuba tady teďka dobývá tu Grantmu neboli ten babičin domeček. Už tady přelízají Zítku ve třech a vypadá to, že budou chtít ten barák naběhnout. A Oko jde dovnitř spolu s Ludisem. Zidy ale voltuje záchodem pryč a nachází se tedy venku. Teď ve výhodnější pozici určitě Zidy. Uvidíme, jak ten fight bude pokračovat. Lolan mu to tady celou dobu hodí, ale Oko otvírá na Johana. Johan ale posílá zpátky na Crowleyho. Velice zajímavá situace. Teď už 2v3.
Teď tady bude Johan v těžké situaci, už je tam v tom baráku sám. No uvidíme, jestli bude stále ve třech, navíc Crowley bude v pohodě zvednutý, zatímco Enerka tady budou zkoušet asi totéž, až bude tady střílí hráči z různých stran, tak tady Zidy, parádní knock, navíc i Gargi se tady připojuje na Dudy Comfort Party. Dudy z druhé strany, přesně tak, Dudy z z druhé strany Gargim. A teď je tady těžká situace pro hráče se suby, Lolan mezi tím nachází Crowleyho a doráží ho. Kluci jsou tam ve dvou noklí, teď už jenom v jednom, Oka budou muset zvedat. Dudy se šel healovat na záchod, Oko je tam zvedán, teďka Spikem. Ale teď se z té situace 4v3 pro Esubu, kde to vypadalo velice dobře, stala 4v3 a mezi tím eliminovaný Inside Games. Měli vůbec nějaký kill teďka? Podle mě žádný kill. Inside Games skončí v téhle hře, jestli se nemýlím, na nule, jestli ne, tak tam budou tak maximálně 1-2 killy. A tohle Insane Games hodně zkomplikuje situaci. Všechny týmy, které jsou nad něma, jsou ještě aktuálně v zóně. Kromě vlastně i Vikingové jsou tady ve dvou, ale hlavně jsou tady Gifted Gaming. No, ty jsme na tím moc neviděli. Přece jenom rotovali tam ze spodu, kdy tam moc týmu nebylo, ačkoliv to tam shiftovalo. Tady vidíme Oka, který si tady v klidu dolutí. Nicméně Suba tady ve třech, v tom jednom kompanu z Necrorizers. Uvidíme, co ta další zóna, která nám půjde lehce nahoru, tenhle kompan, co sledujete, tak stále je na tom okraji uprostřed, kluci z Revitalu, ale jinak tady nic moc extra není co hrát, jsem zvědavý na Gunrunners, co budou například najíždět. Já mám strach, že Gunrunners snad najedou do toho baráku, kde se teďka z toho 3v3 fightu stala taková 3v3 vyčkávaná. Vikingové tady ale teďka půjdou zřejmě na full focus fast win na tu jejich oblíbenou cestu, kterou už hrávali za dob Gucci Gangu. Tam vidíme, že ta cesta jim teďka přináší cover v téhle zóně a budou tam zřejmě zůstávat. Tam mají slušnou pozici, aby si naskoutili dál. Není to úplný střed, ale je to safe pozice. O safe pozici ale ovšem nemůže mluvit Sape, který se tady teďka dostal do budky na cestě, ale zalehl tady s tím UFem a bude doufat. Přesně tak. Jany tady ale na nějakým výletě. No Jany tady zkusil splitnout, zjistit tu situaci, kolik hráčů je případně v hangáru, že by toho spoluhráči z Gunners najeli. Nicméně my můžeme vidět, že Exatu jsou tam v plném počtu. Nebo jsou ve třech, teď si nejsem 100% jistý. No, jsou tam ve čtyřech, se to překrývá tady na té minimapě, co tu máme. No uvidíme. Jany by tady dal nějaký open, protože režie o něm vůbec netuší, zastavuje se, takže jednoduchá střela. A půjde dopředu, podle mě, škoda, že nemá žádný granát, jeden hit na zemi, zvládne ho dorazit za nohu, tak krásná druhá hlava, Hoki tady vykoukl a uvidíme, tohle by mělo být určitě push, škoda, že Gunners spoluhráči Janyho jsou trošku dále, ale Jany si proto bude chtít jít, ale neměl by moc být přes extra agresivní, zkouší tady i na dubla, poprvé se netrefuje, ale půjde dopředu, protože on ví, minimálně tedy tuší, že se hráči zvedají podle těch smouků, že se tam neděje žádná šílená střelba a on tam rozhodil všechno, co má, teď už se bude spolehat pouze na střelbu. Já nemá ale bohužel k dispozici a blízko pouze M16, což není úplně ideální zbraň. A double ho trestá na tom rohu, Jany už tam byl hodně nablsaný po těch dvou hlavách. A chtěl to tam ještě zkusit klačnout pro svůj tým. Doublovi tam ale moc HP nezbylo po tom, co vyběhl ven z toho hangáru. A my sledujeme Šlupio, který tady teďka přichází. Jeremy mezi tím nokuje, ale Spike tam teďka, nějaká obrovská situace, kde tam Betostrong jako přijel a Gifted Gaming eliminování na 11. pozici. A mezi tím i Extatus tam eliminovali Gunrunners v tom hangáru. Ale co nám tady nekončí, tak je stále ten fight na vrchu, kde Vikingové se teďka rozhodli pushovat ve dvou proti čtyřem. A Saints tady netrefuje spray na Averika. Everik teďka zalehl, bude se healovat. Dva lima si co Everik zvládá situaci. A vypadá to, že Vikingové budou schopni ve dvou eliminovat celý Viking a ta celý full focus fast win. No tohle, škoda jsme to neviděli celé, přece jenom tadyto šílenství se rozpoutalo na několika frontách. I ten nájezd vlastně Gifted Gaming, ten byl opravdu šílený. Tady Everik, doražený regime. Ale Elfzoy, no, poslední hráč týmu Full Focus Fatim, který už bude hrát primárně na pozici, tu sledujeme však Oka, který by chtěl ulovit tady někoho z Extatus, kteří museli vyhnout z toho hangáru, ale nemá tam úplně ideální angle, zóna relativně do středu, lehce doleva, takže opět Revital okolo toho středu jsem zvědavý, protože oni kromě tohoto nájezdu Gifted Gaming za stolik vidět nebyli, ale teďka by to mohli pofarmit, protože například Lolan pojede dopřed, zatímco Full Focus Fatim končí devátý. Je to tak, Okolo tam byl schopný dorazit ještě Elfzoje. A my sledujeme, Oko tady nádherně rokuje Lolana, ale toho insta doráží Twist. A je tady ten fight v tom Alamu. Spike tady dostal knock od Johana a Esuba teďka v problémech, Spike už asi nestihnou zvednout. Oba z týmu musí do zóny. Mezi tím Tixi na zderu, ale Extatus využívají situace a dobíhají do zóny. Dudy se zvolně ještě pokusí zvednout Spikea. Dudy jsou oblíbená úloha zvedání a je to tady. Spike už se tam směje v tom smoku, že ho Dudy zvedne.
ale nebudou mít ještě jednu situaci. Přichází tady Zidy, ten by mohl zkusit prosprejovat ten smog u té zdi. Už je pozdě, Spike je zvednutý, tam byl porádní cover, porádní oka, který tam posílal jeden granát za druhým, takže kluci z The Crisis moc se neměli kam hýbat. Mezitím Lucky Bunny knockuje Tixiho, Fury Sport jsme taky extra neviděli, vlastně najali pod Polianu hned v první zóně a nemuseli se extra hýbat, tady však přichází u prvního hráče, nicméně tenhle fight stále pokračuje, The Crisis ve dvou se stále nechtějí vzdát toho fightu se Subou, jeden z hráčů soupeře tady padá na zem, uvidíme potom, co tady předvedou, Dudis netrefuje, stejně jako Zidy, je tam jedna hlava, Zidy na 14 životech. Uvidíme, co Dudis dopíkne znova. Stále tam ty kulky padají, ale Dudis dozad third party, Exos Gaming tady. Skavý Nox, Zidy si to moc dobře vědomí, takže to nedorazí, ale Spike padá na zem rukou, Reggie Bearda. Oko však tady připisuje si Nox doražení Johana, ale bohužel výzvu si nepřipíše a Suba tedy končí na 8. místě. A je to tak, Suba končí na 8. místě. Tam ten kampon měl opravdu složitou situaci, všechny týmy se chtěly hodit právě to Alamo, který tam bylo. A my jsme mysleli, že se tam kluci vyfajtí nějak mezi sebou a nakonec to hlavní slovo v tom měli ty týmy, které už se nacházely v zóně a stříleli je vlastně dozad. Přesně tak, tak to často bývá od těch krajích, že prostě vyfajtí se týmy, ale nic tomu z toho nemají. Tady však Revital, Clemson se rozhodl vypušovat Extatus a nepustit je do zóny. Škoda jsme neviděli tenhle Kobe, který si připsal dva nochy, nicméně další puš to asi nebude, protože Clemson byl vidět z více různých stran, škoda v tenhle době hodně pěkný v téhle zóně a kluci jsou navíc stále ve čtyřech, tak Extatus se tu budou zvedat a chtít ten boj obrátit na svoji stranu. V zóně se nám teďka nachází vlastně všechny týmy, kromě Extatus. Extatus musí lehce dobíhat, protože se museli vlastně ve dvou zvedat potom granátu od Clemsona. A uvidíme, kdo teďka bude mít tu výhodnější pozici. Exos mají obrovský split po celé zóně. Ty tam snad mají 200-300 metrů rozestupy. Double tady ale pušuje do budky. Kluky z Revital Gaming zkouší tam spray přes ten smoke. A těžká situace teďka pro Dabla, ale Reggie mezi tím knockuje Jerryho i doráží. Hoky s Dablem, všichni nabíhají do té budky, je tady taková menší party v boudě, ale Kudrej našel Hokyho granátem před tou boudou a kluci jsou tady teďka v složité situaci, 4 u jedné boudy a tenhle granát bude konečně a vypadá to, že Twist doráží Hokyho a knockuje tím granátem i Reggieho. Reggie se doplazí zpátky do boudy, ale instantně Revital toho využívají, ale nemůžou daleko, Exor jsou tam na tom kraji a střílí je dozad. Tam navíc i Double vlastně utekl tak, jsem myslel, že to budou 3 noky nebo killy najednou, nějaký pokus o molotov tady, nicméně ten moc nikoho neohrozí. Budka je sice fajn, ale prostě viděli jste sami ty granáty, co tady dokáží stropit za neplechu, zatímco tady Fury se dostávají na severu zóny k týmu Really Very Good, který je tam holdí. Jak je to počty? Jsou to 2-2, Lucky Bunny ze Smurfpovou toto budou chtít ubránit. Bladíže se však rozhodli spíše směrem k cestě, ale Kojot, spoluhráč Bladíže se tento posílá krásný dám, možná bude chtít pušovat tenhle dip. Pokud si se vědomí toho, že soupeři jsou ve dvou, ale on dostává damage z jiné strany, takže za stolik si vyskakovat nemůže. Vidíme, že kluci z Fury už tady mají taky hodně složitou situaci, už jsou pouze ve dvou. Ale my sledujeme zpátky ten fight Revitalu proti Extatus, kde se z toho, ale opětně granát do stejného místa, asi pátý granát úplně do stejného místa a Reggie dostal opětně na ten samý granát, zase je zvedán v té budce a teď by mě zajímalo, co tady kluci z Revital a i Extatus vymyslí, protože oba musí do zóny. Mezitím Nips tam eliminoval posledního hráče Bloody Jesseho týmu Fury, který končí na páté pozici. Tady byl hezký spray se šestkovým skoupem na svém čtyřce, kdy tam dal parádní hlavu Kudrymu, který si tak nemohl moc vyskočit a double to obrátit, využít, vypušovat. Oni měli opravdu hodně smouku, ale tady v tomhle gapu mezi nimi tady Kudry posílá po tom, co se vyhýloval krásný nok tady. Kejtron to se však vrátí na druhou stranu, demiš tam není dostatek, ale Verzič po tom, co jsou vlastně Exos roztáhli po celé zóně, tak útočí na všechny týmy v podstatě najednou, ačkoliv si moc nepomáhají. Uvidíme se tady Kudry, kterému už vytekl double. A Exatus tady z 8 kalibru musí bojovat pouze ve dvou hráči. Kudryho tady kouše zóna 6 životů pouze, ale i Reggie bude muset utíkat. Potom co má pouze 19 životů a healnout se tady nestihne. NX mezi tím tady nokuje a zabíjí dva hráče týmu Exors, ale tady to zřejmě bude dokončené. Revital se rozpadá jak domeček skelet. Kudry umírá. Teď už tam pouze žije Twist společně s Crimsonem. Twist je ale bohužel na zemi, čehož uvidíme, jestli využije Exatus Verzič, ale tady využívá opravdu stále toho splitu Exors, kteří jsou všude a oni útočí a nikdo moc nejde na ně, nicméně Really Very Good teďka si možná na ně počíhají. Really Very Good se tam dokonce ještě, mám dojem, zmocnili dropu, jestli koukám dobře, tak NX si tam ještě vylutil drop. Ale mě zajímá, co teďka udělá Verzič tady teďka, který tam nabíhá do toho dipu. A Verzič, teda volkuje do toho dipu a Verzič tady má před sebou Clemsona, má ho tady jako na talíři, ale kluci jsou pod ridgem, nejsou vidět. Nips je tam ještě v té boudě, pořád s tím UFem v tom... ale teďka vidíme Kejdorana, který se sprayoval Verziče, který se chtěl zřejmě
vrátit zpátky na svoji pozici. Uvidíme, teďka Kejdoran tady ve složité situaci s Regime 2v2 tady mají proti Revital Gaming a celou situaci ještě zdáli pozoruje Really Very Good a i Nips možná, teda i Sape, který je tam v té boudě. Tady už hledají status budou se muset hýbat, ta zóna jede, těchto 50 sekund je opravdu bolestí, ať už pro něj pro Revital, oba dva týmy tu určitě přežít nemohou, vidíte to sami na té minimapě, je Really Very Good, mají krásně dostáhnutou tu svoji stranu zleva od cesty, tady ale končí Exodus na čtvrtém místě, potom co Kejzer našel Sapeho, ale Exodus se rozpadají, přesně tak, Exodus byli pouze ve dvou a viděli více týmu najednou, takže jsme tu velkého finále, je to 3v2 situace mezi dvěma týmy, které postoupili ze skupiny B vlastně, Really Very Good a Revital Gaming, oba dva stejné klantagy, ale tady to je tak jediné, co mají stejné, teď budou určitě bojovat proti sobě. No, co rozhodně nemají stejný, tak je zóna. Really Very Good mají určitě lepší, kluci z Revital musí běžet a už je tady Twist, který dostává na té silnici, oni musí do totálního openu. Těžká situace, teď je tady posledním hráčem Clemson, který tam má takovej mini rich a zastávku, jestli se nemýlím. Ale já bych řekl, že z téhle zastávky k prvnímu místu neodjede. A vypadá to, že to spíš bude druhé místo a on bude za něj asi rád, bude ještě určitě zkoušet něco vymyslet, ale je to situace 1v3. Clemson ale dokazuje, že v téhle hře mu lepily rozhodně minimálně granáty a uvidíme, co tady kluci z Really Very Good vymyslí na něj. Vypadá to, že chtějí asi v klidu pohodit tu zónu, mají zabraný přímý střed a Clemson už tady daleko asi nedoplazí. Už ho tam kluci hledají těma skoupama. Clemson stále vyčkává, ladí tam šestku na M-ku, ale vypadá to, že už ho tam kluci vidí a smurho dokončuje a hru vyhrává Really Very Good. No, 10 kilo, hodně pěkná práce od toho týmu, který tam nebyl za stolik vidět, byli na splitu vlastně, kdy Enix hrál oddělený od zbytku svého týmu, ale parádní práce, opět se nám to tam trošku zamotá. Já jsem tam sledoval právě, že Clemson nejspíš asi čekal, jestli tam není třeba ještě jeden solista, nebyl si jistý samozřejmě, jestli skončí druhý nebo tam mohl vyležet ještě nějakou pozici navíc, což samozřejmě my jsme viděli. 4 killy na kontě Revitalu. Exodus taky hodně pěkný, 10 na třetím místě. Exors potom 6 killů. Fury 3. Je tu někdo, kdo má hodně killů z těch týmů dole? Ani ne? A maximálně tady vidím Vikingy, který mají opětně 7, 9 killů dokonce. Na 6. místě, to je slušný. A Esuba se 4, ale jak jsme mluvili o IG, tak IG pouze 1 kill. No, 1 kill, co znamená, že Vikingové, pokud počítám správně, stáhnou 10 bodů a tam byl rozdíl nějakých 15, jestli to pamatuju správně, a 5 bodů, to je nic. Vikingové vypadají, že si jdou pro tu hlavu IG a roztáčí sekeru nad hlavou. Roztáčí sekeru nad hlavou, hodně pěkně řečeno. Měli jsme to už někdo na rozhovor z Really Very Good? A myslím si, že ne. Takže si dáme premiéru s tímto týmem, takže admin nám sem někoho pošlo, za minutu se uslyšíme. OK, my jsme taky zpátky. Já jsem se podle doby dostal, který k rozhovoru, co Pablitos mi tady utekl na záchod, tak mi tu nechal hráče týmu Really Very Good, který ovládl tuhle hru. Tak to Smurfe, jak se ti zatím líbí, jak se vám daří, jak se ti hraje? Jo, my se event užíváme s týmem, je to tady super. Baví nás to, je to tady fajn.
Jak zatím hodnotíš třeba to vaše vystoupení ve finále? Vy jste postoupili hodně pěkně ze skupiny, kdy jste už před nějakou předposlední hrou měli jistý ten postup. Co finále? Co se zatím případně nedaří, že jste byli hodně dole, ale teďka se to podařilo něco zlomit a vyhrát? Včera se nám vlastně moc nedařilo, vůbec nám nepadaly zóny, nebo nevím, co se dělo. Skončili jsme 2x16. To nám moc nepomohlo, ale dneska jsme se asi dobře vyspali a šlape to zatím. Tahle hra, vy jste nazbírali hodně pěkných 10 kilů. Co bylo klíčové, že se vám tady hodně dařilo? Případně měli jste tam nějaký moment, kdy jste si mysleli, že už to, že nemusí to být tak dobře, že jste měli nějakou menší krizi. Jak to probíhalo tahle hra? Vlastně jsme od včerejška změnili looting spot na Severny. Začínali jsme včera ve Vodním. Ta zóna začíná první někde úplně napravo, mám pocit. Uh-huh. Takže jsme rotovali vlastně na Desnou. Pak se vrátila někde úplně pod Jasnou, na to pole. My jsme vyrotovali úplně doleva. Dostali jsme se k tomu Hrimu v tom poli, ale tam už to šlo prostě. Nahli jsme se ten dip pod tím compoundem, nevím jak to. Jasně. To musel podle té mapy. Každopádně tohle byl poslední Erangel, před námi jsou tři Miramary. Jak je to u vás, kterou mapu máte třeba radši a co očekáváte od těch zbývajících Miramarů? Určitě mám za radši Erangel. Na Miramaru se nám zatím moc nedaří, ale snad se to nějak... Tak třeba to teďka zlomíte, já už tu nebudu díl protahovat, dáme si opět nějakou krátkou pauzu a uvidíme se u další hry. Bomb sa nie je len skúča spreť.